králici už dostali, to je teďka tyhle potvory. Tady máte melouna, já mám to lepší, ty se to zase lepší. No. Zkuste, že to nebudete žrát. Takový dobrý melon. Tady toho pustíme. Prosím, pane. Kraš. Kraš. Víte, že to máte prázdný? Jestli tam máte vodu, tam máte vodu. Dobrý milounek. Vybíravci. Koukneme, kolik tady je vajec. 2, 4, 6, 7 a 5. A to tam je vidět. A nebyl jsem tady teda 2 dny. Nic nedostaneš. Tam máš milouna. Ty taky ne, máš tam taky melouna. Běžte si vzít melouna, nevatravujte. No jasně, to nejvíc hnusný, co tady je, to musí žít. No jasně, ještě. Tam vůbec není vůbec hnusu moc. Mně jsem slanej, viď? Dneska nechutnám ještě. Dneska jsem přijel autem na víkend, tak jsem se přijel co nejvíc věcí, co mě napadlo, hlavně žrádlo pro zvířata. Tak ty jsem šedl na krmil hnedka, jak jsem přijel. Tresty dostali. Ty furt tam řvali, ale dostali. Čerstvou trávu tam dostali, dostali chleba na hraní a dostali melon. A stejně tam řvali, že jako potřebují ven ani náhodou, že jsem tady potřeboval dělat něco. A mamce jsem slíbil, že jí vezmu sekačku, až odsud pojedu. Tak jsem tady vyhodl, co to šlo. Aspoň cestičky jsem takhle udělal. Ježiš, to vůbec není zaostřený teď. Zahrada ta je teda šílená. Ale rostou tam další a další melony, tak je to dobrý. A tady ta tráva. Už že jsem ji přitáhl jablonce. Co tady je, to je širotráva. Bazalka je teda skvělá. Pes to nejím, tak nevím co s ní. Ale už jsem koukal, tam na tom je pár kukuřic a tam mezáru je pár kukuřic. A ta dýně to vám ukážu však zítra. Ta dýně je fakt obrovská už. A ta zahrada je šílená, nejradši bych to celý posekal sekačkou. Byl by klid. Musím ozbírat všechny rajčata, co tady najdu, že mamka říkala, že to udělá nějaký pyré na děstviny. A tam mě čeká ještě zbytek těch brambor. Ty taky chci odvízt do jablonce. A jinak, hlavně tady mám posekaný a zítra se budu něco dělat. Já chtěl jsem si koupit tu desku tady na ten stolek. Chtěl jsem 1x60 m, nemají vůbec nikde. Ani Bauhaus, ani Obi, co tady mám jako jablonec Liberec. Nenašel jsem, tak jsem našel nějaký dvě desky v garáži, které jsou 100x25, tak je tam zkusím nějak dát k sobě. Zatím je tam dal aspoň tyhle dvě a budu čekat, jestli to někde objeví, nebo nevím. Nevím, myslím něco jiného. Ale zatím to teda nevychází tak, jak jsem si myslel. Ale už jsem našel, v Obi jsem aspoň našel takový ty kolejnice pro šuplíky, tak jsem našel, že dělají přesně 500 mm. No dobře, jo, 50 čísel. Takže bych tady mohl teda na boky předělat tyhle ty kolejničky a udělat si doma šuplík. A tady by mohly být teda doma dva velký šuplíky, který jsou takový ty skvělý šuplíky, kam když nevíte co s tím, tak to prostě jebnete do šuplíku a zavřete. Takže jeden, vím, že vždycky potřebuji jeden šuplík na ten bordel, který nevím kam s ním, nebo kam ho dát. Takže to je takový jeden šuplík, co tady potřebuju. A pak potom udělám, radši bych dva. Ono toho bordelu mám vždycky hodně. Tak to je takový, co musím ještě dovymyslet, jak to udělat. Ale aspoň vím, že ty koleničky se dají v pohodě koupit. Koupil jsem novou pinu, tak zkusím zapenit to oko. Píšou tam nejdřív vzít to rozprašovačem, tak jsem teďka namočil 30krát zamíchat tím tou pěnou a vystříkat. Tak to zkusím vystříkat, jestli to něco udělá nebo ne. Nějaká nejlevnější montážní pěna. No to asi nevíte, to je jedno. Aby jsem koupil prostě tu nejlevnější. Je to jenom okno. Tak to zkusím tady zastříkat. Jo, už to možná? Tak.
Aha, takhle, špičku jenom. Oj. To je se nechytnulo to, ne, to nebude dobrý. Zatím to, jo, ono to má být takhle, já jsem blbej, tam se jde zhůr nohama, nebo dnem nahoru, takhle. Ty, jak se vestříká. Ty vole, to je všechno okolo. To do té mezi jsem to moc strany dostal. Jak moc to napí? Už to na ruce. Nemám tady ani žádný papír, nic. Nevadí. Kej vzhůru nohama. Ano, tady se to vejde. Něco jsem to nakydal, teďka bych to potřeba všechno otřít nějak. Trošku jsem zapátal úplně všechno okolo, ale z okna to šlo nitro ředidlem, tak dobrý. Teďka teda asi musím počkat, až to uschne a pak to nějak zkusím ořezat. Tady se nic nepatlal, že tady je to úplně narvaný na stěnu, takže tam se stejně nic nevejde. Tady jsem zkusil napatlat, že tam byla nějaká mezírka, tam byla velká mezera, že nahoře. Tam byl možná půl centiák. A tady byla trošku mezera, tak snad se tam něco vešlo. A když ne, tak je to stejně jedno. Tak mám prkínko, který je 60 a potřebuji ho na 5,3 zúžit. Tam mám druhou pilu. Tam bych to nemusel dělat maflem. Takže teďka tam máme tu pilu. Tak jak potřeba tuhle pilu, musím si vytáhnout teda tamto. Abych dělal triku. Tohle se potřeba stát na 5,3 a protáhnout tam ty prkna. Takže asi dělám teda všechny stejně a bude. Že jedno jediný tam je, že tam by se vešlo asi 5,5. A ještě mám 5,3, tak ty 2 mm se tam někde ztratěj. Stejně na to budu koukat, jenom já.
Nalil jsem tam trochu benzínu, tak uvidíme, jestli to bylo benzínem, anebo to nezvládá. Potřeba bych to start asi. Tak asi na to budu muset nainstalovat soft start, nebo něco takového. Tak už vím, jak na to. Stačí pomalinku mačkat ten start a ono se to pomalejš rozjede a nevykopne to jistič na tom. Takže v pohodě, takže se to dá používat. Ale musím opatrně zapínat. Tak jsem se trošku snažil, že tam to mi zasychá, ta pěna. Tak tady jsem zkusil dát aspoň takhle. Nějak se tomu se různě vypodložit, čili jak. Ale tady nahoře, nevím, jestli to bude vidět. Tady mám zub jako blázen. Takže to budu se ještě vymyslet, jestli to, čím to vezmu. Aby tady nebyl takovýhle zoubeček. Abych to tady mohl dát to prknul se nějak tak rovně. A takhle a přes to právě půjdou ještě takhle klasicky to cedule. Že tohle už jsem měl zapěněný. Co tam bude něco? Tohle už jsem měl zapěněný, tak jsem tady akorát uříznul těch pár kostiček. Počkej, takhle. Lepší. Tak jsem uřízl těch pár prkínek a dal jsem je tam. Akorát se nějak blbě měřil, nebo spíš ono to je celý takový nějaký křivý. Takže tady to vychází docela, tady to je docela rovně. Ale tady je, a nevím, 1,5 mm, 2 mm.
od tohohle prkna, od tohohle stole ještě víc, tam to jsou možná 3 mm. Tak to budou se něčím zbrousit, dostáhnout nějak, udělat. Jinak to, jakž takž. Tady je taky zoubek, ale tady se schová, to je v pohodě. No takhle nějak, no. Už připravených mám tady, to jsou ty, co půjdou takhle kolem toho okna, takhle. Tak ty mám tady připravený, natřený, ty jenom nařezat. To bude snad trošku snažší. Tak, nejdřív zkusím, kolik nějak to vzadu není natřeno. Jo, protože tady nejsou ty prkínka, které já si teďka přines. Tyhle jsou natřený a barvy. Jo, tak bych je nemusel pokládat na postel, že jo, možná, jakože. Takhle nějak by tady měly jít tyhle ty dvě. A takhle nějak by tady mohly jít i ty další dvě. Přeším. Má se to zkoušet přes vodováhu? Nebo se na to vykašlat, jednodušší. Jako když tady mi bude překážet tohle asi. Ale vzduch, ty jo, vzduch normálně. Když to dám podle toho. A když to dám podle toho, tak je to poměrně rovný. Takže se na to podle toho můžu taky vyprdnout úplně v klidu. A jdeme tam, že to tady nějak takhle sem mám. A nějak do toho takhle bouchnu řekči. Aj! To jsem nechtěl, ale nevadí. Už to vstalo, jakože, že jo. No a dejme tomu, že tak asi. Tak asi. Úplně blíž. Ještě blíž. Hřebíček. Počkej, dobře, když to teda zkusíme takhle podle toho, jak to vypadá. Takže tam. A to je jedno, ono to líp bude vypadat, když to tam s tímhle s tím rovně, že jo. Křivý, nekřivý, je to úplně jedno. Takže tady. Takhle. Takhle. Nevím, to uprostřed není. Jedno úplně. Dobře, teďka zkusíme druhou stranu. Zkusíme to též udělat na druhé straně. Tato strana možná vypadá trošku líp. Dochází, když dám tohle to sem. Ale tak je to docela přesný. Tak kdybychom to nechali, jak by to docela šlo, teď jsem se s tím úplně krásně pohnul. A vidíme prd, jak to bylo. Kaž to. Ne, tohle potřebuji níž. Jo, tohle potřebuji setinku níž. Pojď kousíček, tak. Na ty vodolazy bude znát, nevím. Ale aspoň ten kousíček jsem s tím pohnul. A tak to jí takhle chytnem. Třeba takhle. Noťas, přivez jsem si noťas a myslím, že ho zase vůbec nepoužiju. Zatím jsem ho tady vzal dvakrát. Ale jsem to měl dát, no ono to takhle to je jedno. Ne. Trošku křivý. A. Ono se to nějak poradí spolu. Se nemá přehánět, který dáme první. Tak už mám proto spodní, tak dáme spodní první. Vidíte tam něco? Asi jo. Tak to dáme. Co je hezčí strana? Tohle je asi hezčí? Skoro. Stále takhle. Vidí mi to. Tak mě přetřít ještě ty resty. Když to druhá strana teda. To je zase... Ne, dáme to takhle, dáme to se ještě přetřu. A já bych teda potřeboval někde ten metr, abych to měl aspoň trošku stejný. Jo, kolik? Přesně 2 a tady máme 1,9, má to cenu rovnat. Tak, už na to nebudu koukat, cvaknu to tam a je řešeno.
ať to pořádně drží. Kdybych do toho kopal v noci, tak spodní přidělám hladina fest. Tak. Tato mezera by tady neměla být, ale je tam. Necháme ji tam být. Tak. Počkejte. Jenom jste viděli, že... Potřeba... Ideálně, kdybych tohle se zadělal nějak třeba takhle polštářem. Ale bude barevný, takže ne. To jsem teďka natíral. Tohle stranou a takhle. Oh. Skoro jsem trefil i ten úhel. Skoro. Skoro. Ale, jak jsme na tom tady, to je to hlavní 2.1. Jestli jsou stejně dlouhý, tak by mělo stačit takhle 1.9. A tady by mělo být teda 1.9 až 2. A je tady 2 necelý, protože jsem s tím podle mě zaspohnul. A je to dobrý. Nebo spíš kašlu na to, ať to je nebo není dobrý. Jeden hřebek. Dvě hřebek. Pátý, pátý, šestý, sedmý, je tam ten hlasuk, jsme tady taky někde byl, tady taky je. Tak, mám okno, sice dole je to o 5 cm ten přesah, ale nechtělo se mi to, protože jsem použil prkna, který jsem měl a nemusel jsem nic moc řezat a hlavně nemám žádný velký prořez. Ale vy to asi nevidíte, když takhle aspoň trošku s tím, tohleto. Nic. To jedno, tak třeba večer vám to zkusím ještě natočit líp, že teďka tady vidíte prd. Teď to se trošku vidíte, jak to vypadá. Snažil jsem se to říznout trošku v tom úhlu, co je střecha. Nevím, jestli se mi to úplně povedlo, ale jakž takž. A nemám to těch 5 cm, co jsou ostatní okna, ale tady by to asi pro divně. Takhle to vypadá se OK, takhle to nechám. Není to úplně skvělý, někde to asi trošku, ale tady je to docela rovný. Tady mám zub a tady je trošku mezera, ale ta ničemu nevadí, stejně tady budu nahoře jenom já. Já se na to podívám jednou a pak už nikdy, takže asi pohoda takhle.